Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firm. Vítejte na Houseboatu, já jsem Petr Horký a dnes přináším další rozhovor zaměřený na Blízký východ. Na úvod klasická informace, rozhovory v plném dlouhém znění a bez reklam najdete na www.herohero.co lomeno Petr Horký. Na stejném místě je i kompletní neomezený archív, pokud dnešní rozhovor sledujete na YouTube anebo jakékoliv audio podcastové platformě, pokud vás téma zaujme, dejte mi like a zaklikněte odběr. Rozhovor s Břetislavem Turečkem jste v souvislosti s konfliktem v Gaze už na Houseboatu slyšeli dvakrát a dnes je tu třetí pokračování. Budeme se bavit o běžném životě v muslimských zemích tak, jak jej během celé řady svých cest zažil můj respondent. Některé věci jsou možná jinak, než jak si máme tendenci představovat v našem kulturně i zeměpisně odlišném koutku světa. Mám jako radost, že se nám daří skládat takový jako malý seriálek o tom Blízkém východu a jako o islámském vlivu, arabském vlivu, perském vlivu a teď Čína, Rusko, Spojené státy, všechno blbady. Protože mám pocit, že doposud nebyl úplně jako běžně důvod a prostor se to snažit se třídit a myslím si, že jako k... Obrazu současného světa je dobré se i o toto pokusit. Víte, je to cesta mnohdy komplikovaná. Zdravím vás, Břetislavé Turečku. Dobrý den, díky za další pozvání. Jsem rád, že tu jste. E, chtěl bych si dneska povídat o jako každodennosti islámu. Nemyslím tím žádný jako religionistický rozbor toho náboženství, ale jak vypadá každodennost, jak, jak se vlastně žije pod islámským vedením, podle islámských pravidel, pod islámského náboženství. Překvapuje mě, kolik lidí, i podle mě jako vzdělaných, chytrých lidí, říká, to je středověký náboženství, to je celý jenom motivovaný prostě zabíjením lidí, zakázat, zničit, vymést a na světě bude klid. To je hloupost, to je nesmysl. Vy máte velmi obsáhlé zkušenosti ze zemí, které jsou právě islámské, které jsou řízeny islámským právem nebo vedeny islámským náboženstvím. Trpí tam ti lidé? Jsou to země plné násilí? Jsou tam určitě v mnoha muslimských zemích lidé, kteří trpí. Na druhé straně jsou tam lidé, kterým se vede velmi dobře. Jsou muslimské země, kde žádné konflikty a násilí nejsou, a jsou země, kde ty konflikty probíhají. A u toho bych se možná zastavil myslím si, s důležitým argumentem, že to nutně nesouvisí s tím, že je tam islám. Protože viděli jsme, kdo to sleduje za poslední desetiletí, kolik jsme měli konfliktů ve Sjeře, Leone, v Liberii, v mnoha afrických státech, v Etiopii, v Eritreji, což jsou konflikty, které jsou velice krvavé, jsou děsivé, se stovkami tisíc uprchlíků a s islámem nesouvisí. Na Blízkém východě se ale vlastně zbíhá několik, několik, rovin nebo několik, řekněme, argumentů, které této představě nahrávají. Prostě jsou to země s nestabilní historií, jsou tam uměle vytvořené státy, kde se prolínají zájmy různých mocností, jsou to země, kde jde o zdroje a nejen o ropu, ale i o vodu. A vlastně s chodou okolností jsou to země, kde je dominantním náboženstvím islám. Na druhou stranu připomenu, že máme země jiné, jako třeba Indonésie, kde vlastně. Je největší islámská země? Tak, která v podstatě, ano, jsou tam výjimky, ale je v podstatě e, míru milovná, řekněme. A je tam důležité, a není to arabská země. jak Spousta Ani. lidí si dává rovnítko, prostě islám ano, rovná se arabové. Ne, tak neplatí to taky všem. Samozřejmě, ne? Arabů je, jestli se nepletu, 400 milionů, muslimů je více než 1,5 miliardy, to znamená, arabové jsou asi jenom čtvrtina všech všech muslimů. A potom, když už je někdo Arab, tak to nutně neznamená, že je muslim, protože v Egyptě 100 milionovém zhruba desetina populace jsou křesťané a jsou to také arabové. E, arabské křesťany máme v Iráku, v Sýrii, v Libanonu i let's jinde. Sunité šíjité. To je, myslím, jako vidlička, ve které je dost důležité se vyznat. Ano. E, vlastně rozkol nebo spor mezi šíty a sunity je Zase jedna taková historická událost, vlastně v době, kdy zemřel prorok Mohamed v 7. století, tak vlastně neurčil svého nástupce, neměl mužského potomka a vlastně v té rostoucí, expandující muslimské komunitě vznikly dva názory, kdo má být do budoucna příští hlavou té muslimské komunity Umy. A sunité v principu říkali, že by to měl být někdo konsenzuálně vybraný, zvolený, zatímco šíte říkali, že by to měl být někdo z potomků proroka Mohameda. Když to tedy nebyl syn, tak jeho vnuci Hassan Hussein a další tzv. šíčtí imámové. Což je středověká záležitost, která samozřejmě má nějaké věroučné konsekvence. Na druhou stranu, v poslední době vidíme, že je snaha z ní dělat politické téma. A třeba se na tom dělení šíté, sunité rozehrávají i mezinárodní spory nebo geopolitické střety mezi sunickou Saudskou Arábí a šítským Íránem a tak dále. Ale obecně za to, já pamatuji doby, já jsem v Iráku byl ještě i třeba za režimu Saddama Husajna, což byl tedy autoritářský režim, ale. Náboženské, náboženské politické aspirace vlastně tam neměly možnost se nějakým způsobem projektovat. Poté, když v roce 2003 byl Saddam Hussein svržen, tak ta americkou invazí, tak ta země se dokonce ponořila do jakési občanské války, která do velké míry právě také stála na tom dělení šíté versus sunité. Šítská většina v Iráku versus sunická menšina. Ale proč to říkám? Protože za Sadáma Husseina. Také tam byly šíté a sunité. Ale měli jsme třeba nejen smíšené čtvrti šíté, sunité, prostě pohromadě nikdo to neřešil, ale měli jsme i smíšené rodiny. Podobné to bylo i v Libanonu před občanskou válkou. Prostě bylo naprosto běžné, že šíta si vezme sunitku, respektive nikdo to nevylučoval. Ale ve chvíli, kdy se z toho stalo politikum a vlastně dělítko v té společnosti, tak tyto věci ustaly. Je třeba známá. Ehm, známá taková sada satelitních snímků nebo rozborů, můžeme říci, analýz Bagdádu, irácké metropole. Před touto občanskou válkou uh -huh. tak tam uh -huh. se dalo poměrně jasně vlastně vyznačit, co je co šítské čtvrti, co jsou sudické. Ty šítské byly značené zeleně, ty šítské červeně a pak největší část byly oranžové a ty byly smíšené. No. Poté vypukla ta válka občanská, která trvala, řekněme, několik let a když skončila. Tak ta oranžová vlastně úplně vymizela. Část z ní pohltila zelená šícká a část červená sunická. Jinými slovy, zmizelo to, že já mám souseda šítu nebo sunitu nebo opačně, protože tady vznikla jakási domobrana nějaké milice, které to vlastně ne etnicky, ale nábožensky čistili a homogenizovali. Takže to je třeba jeden z dopadů, když se tato karta náboženská stane součástí politiky než kvůli ozbrojeného konfliktu, k jakým koncům to vede. Dochází k tomuto vyhrocení vůbec v tom islámském světě, že se tak vyhrocuje to dělení na sunity a šijity? Je to, v, je to v určitých vlnách. Já třeba připomenu, že před pár lety ještě by každý zmiňoval právě šícko sunnický střed jako jeden z důvodů rivality mezi Saudskou Arábií a Íránem, a kdo ví, kam to povede. Letos na jaře pod čínským patronátem. Saudská Arábie a Irán uzavřeli jakousi rámcovou dohodu, že ty vztahy vzájemné uklidní a najednou tato náboženská karta se také přestala rozehrávat, ačkoliv Irán je dál a Saudská Arábie je dál sunická. Na tomhle tom je prostě krásně vidět, že se to zneužívá zase spíše k politickým účelům, než že by to lidé prožívali. Ale potom samozřejmě, pokud potom máme věci jako válka v Iráku nebo v sousední Sýrii, kde skutečně se vraždí na základě příslušnosti k nějakému etniku nebo k náboženské skupině, tak to pochopitelně zase je velkou nedůvěru i třeba nenávist mezi ty lidi. Takže samozřejmě pak tyto dopady to má. Ale v mírových dobách si troufám říct, že jako dopad tohoto dělení je minimální. Prostě já si chodím do Šícké, mešity ten si chodí do Sunické. Je to je moje věc, je to jeho věc. Tak. V Libanonu třeba jedna známá mi vykládala, že si vzala, ona, byla ší, ona je šítka, vzala si sunitu a bylo potřeba to nějak pořešit, tak ona vlastně omezila nějaké návštěvu nebo účast na nějakých šítských rituálech, protože jemu se to zdálo moc. Jo? Takže u, jaký, došlo tam k jakému si kompromisu. Ale na té lidské úrovni je vidět, že se to dá nějak ošetřit. Uh, francouzský vědec Demon Klon napsal knihu, která vyšla i v češtině, jmenuje se Africký džihad. A on tam hned v úvodních kapitolách rozepisuje, že my ze západu máme tendenci koukat na všechny ozbrojené skupiny, které se zaštiťují islámem, jakože to jsou válečníci proti zbytku světa a nás chtějí zničit. On říká, ten nesmysl. Velká většina z nich spíš bojuje mezi sebou nebo snaží se jakoby v úvozovkách zlepšit ten islám podle svého obrazu. A k tomu přikládají už pak právě politické hry, biznesové hry a zájmy nějakých hráčů v pozadí. Souhlasil byste s tím? Do velké míry ano, respektive ještě k tomu něco dodám. Tahle ta věc, myslím si, nejsem si jistý, ale docent Miloš Mendel to, kde se píše v jedné ze svých knih, islamolog, on vlastně píše, že pokud nějaké muslimské skupiny chtějí jaksi získat navrh, získat třeba větší vliv, tak obvykle jdou cestou Teď ho silně parafrázuji, vlastně jakési větší rigidnosti. Jo? Že prostě my jsme čistší, my jsme lepší než, než ti druzí. Málo kdy jdou cestou nějakého, nějaké liberalizace. Jo? Takže tím vlastně se to, to extrémizuje, můžeme no, říct no. si zjednodušeně řečeno. Ale zároveň tento politický islám, o kterém se teď v podstatě bavíme, to není věc, která by tam byla odjakživá, která by tam byla nějak geneticky zakódovaná, protože. A to, vědí, to ví generace našich rodičů a prarodičů. Třeba v 60. a 70. letech na Blízkém východě také bylo poměrně dost, řekněme, násilí, ale většina těch skupin i teroristických nebo povstaleckých, tak nemávali zeleným praporem islámu, ale rudým praporem nějaké revoluce, boje proti imperialismu. Většina třeba tehdy palestinských povstaleckých nebo teroristických skupin nebo povstaleckých, které páchaly i teroristické útoky, tak měli sekulární levicové ideologie, měli rudou hvězdu ve znaku, nikoli v nějaký zelený prapor, a dokonce velkou část z nich vedli křesťané. Uh -huh. Lidé jako George Habáš, Naiv Havátma a další, to byli křesťané a vedli a vedli organizace, které třeba zabíjeli tehdy Izraelce jako okupanty nebo unášeli letadla a zabíjeli i třeba cizince ze třetích zemí v rámci toho svého boje proti imperialismu, proti kolonialismu a tak dále. Ta islámská vlna ta přišla až vlastně s koncem studené války, kdy ty levicové skupiny ztratily Patrona V Sovětském svazu, v tom bipolárním studenoválečném dělení, prostě Sověti už je nepotřebovali podporovat proti americkému vlivu. Zrovna tak Američané přestali podporovat ty pravičátské různé extremistické skupiny, třeba v Latinské Americe. A, a na Blízkém východě nastoupil islám. Najednou přišli noví patroni, noví sponzoři, eh, Spojené Arabské Emiráty, Saudská Arábie, Írán a tak dále, a už to jelo. A dneska máme pocit, že eh, ozbrojení. Teroristé v Úsatí z Kalašníkovi tam vlastně byli od jak živa. Nebyli. První, kdo je vlastně použil jako vykalkulovaný mocenský nástroj, byli američané, když vlastně šikovali takzvané mujahidy v Afganistánu proti, proti sovětům, proti komunistickému afgánskému režimu a proti sovětům, kteří za ním stáli a pozvali si k tomu i takové lidi, jak, lidi jako Usama Bin Laden, Ayman Zawahiri a Musab Zarkawi a, a další. Ti všichni se zocelili a skontaktovali a seznámili na přelomu 80. a 90. let za peníze CIA v pakistánských výcvikových táborech. Proto se také pak mluvilo o tom, že američani si uh, svého Usama Bin Ladena sami vychovali. Je to zkrátka, ale nevylučuje se s realitou. Bavíme se teď opravdu, to je důležité předeslat, o tom vlastně velmi extrémním, militantním křídle islámských prostě válečníků, teroristů, revolucionářů, což není obraz islámu jako náboženství ani běžného života pod islámem. Ale abychom to téma uzavřeli, tak ještě bych měl jednu prosím otázku. Tehdy právě, když se řešilo, že je tu Al-Qaida a Amerika bojuje, nebo západní svět se musí ubránit al kaidě tak se sem tam objevily informace, které říkali pozor, říct tomu, že proti nám jako sešikovaná armáda jménem Al-Qaida je jako mírně řečeno veliká licence. To není jako řízená armáda, jednoho centrálně ovládaného vojenského útvaru, ale že to je spousta nekoordinovaných skupin, které o sobě ani nemusí vědět a které jenom navenek řeknou, tak jako my jsme také Al-Qaida. Ono se to stalo jakousi značkou. jo. Al-Qaida skutečně existovala. To byla platforma založená na konci 80. let, jak jsem zmínil, v ní Usáma bin Laden a Zabahiri, doktor egyptský, hráli důležitou roli. Měli celou řadu, řekněme, svých Náměstků nebo polních velitelů, ale potom vlastně v průběhu 90. let a, a minulé dekády se al Qaeda stala jakousi opravdu obchodní značkou, kdy se k tomu začala hlásit řada do té doby lokálních organizací. Samozřejmě všechny byly muslimské a všechny byly sunnitské, několiv šiitské, mm -hmm. ale najednou třeba skupina kašmírských povstalců, kteří bojovali proti indické okupaci, tak někteří se přihlásili k al qaidě Skupina sunnických balúčských povstalců, kteří bojují proti iránskému šíitskému režimu, tak najednou se přihlásila skupina Džundola k al kaidě a tak dále a tak dále. A najednou vlastně jsme měli autonomní, zcela nesouvisející, přesně jak říkáte, skupiny, které původně vedly lokální boj tu proti diktátorovi svému, tu proti cizímu okupantovi, tak najednou se staly součástí té globální francízy a samozřejmě tímto nabralo u nás na na důležitosti. Já k tomu říkám ve zkratce jednu věc. Já jsem v té době působil v novinách a já kdybych řekl, že povstalci v Kašmíru zabili 20 indických vojáků, tak by mi editor řekl, no ale to nepiš, jako koho to zajímá. Ale kdyby řekl, al Qaeda zabila, tak už to byl kandidát třeba na titulní stranu. Jo? A takhle to fungovalo. A paradoxně mimochodem západní média tímto vlastně ještě jak Ušilili si. Posílili jejich mentální to, co, pozici v naší hlavách. Přesně tak, to, co oni potřebovali, zastrašit nás. Takže my jsme o nich psali, ani bychom přesně věděli, co to znamená. A přesně byl tam ten, nedokážu to teďka přesně definovat, ale prostě ten násobící efekt, vlastně měli jsme pocit Al-Qaida. Ono se to stalo někde tamhle v Indonésii, na Bali nebo v Kašmíru, ale al Qaeda je, je za dveřmi. Takhle, takhle bohužel sami jsme si na sebe pletli takový ten bič a tu hrozbu, které jsme se báli. To je, to je jako velmi důležitý a velmi zajímavý aspekt tady tohoto fungování, jak my v tom našem západním světě potřebujeme mít ty věci jako označkované, orazítkované, tak pak najednou si vlastně zjednodušujeme ten svět, ale ono to asi nebudeme na západě, to je... Všude, ne, takhle oni, to... Ale, tak takhle přesně, ale ta, to já říkám, to je důležité. Teď se narazil na důležitou věc. Oni nás také vidí zjednodušeně. My jsme pro ně západ. Tečka dohromady jeden. Oni nevědí, že my máme Česká republika jinou politiku než, než Slovensko dneska v Lečems. Oni nevědí, že jakási vždycky rivalita byla mezi Amerikou a Evropou. To vidí ti jejich strategové, jejich politici, vzdělané elity, které to třeba sledují. Ale pro běžné lidi, my jsme všichni západ. Já když jsem cestoval, začínal cestovat eh, před desítkami let tím regionem, tak prostě nikdo nechápal, že fakt mám hluboko do kapsy. Protože já jsem přeci ze západu a když západ někde cestuje, tak má přeci peníze. To není kratochvíle, na kterou si celý eh, rok šetřím, abych pak tady škudlil a kupoval, přemýšlel, jestli si koupím jednu nebo dvě chlebové plátky. To oni nechápali, protože pro ně ten západ je někdo, kdo má peníze a žije v takovém luxusu, že pak si dovolí takový luxus, že jede do Afganistánu. Jo, takže i třeba v té ekonomické rovině, nebo co se týká životní úrovně, je to pro několikrát překvapivé, když zjistí, že nejsme jeden politicko-ekonomicko-myšlenkový monolit. Mm -hmm. Děkuji za to, uh, protože to je taky důležité v té optice uh, neříkat si jenom, co jsou oni zač, ale uvědomit si, že oni taky řeší, nebo právě neřeší, jestli to je evropská optika, americká optika a navíc ještě a evropská optika, to je jedno dohromady. Tak a teď ta každodennost, jak se tam teda žije? 30 let cestujete do těchto zemí, hmm. tak to máte nepřeverné množství historek, ilustrujících příběhů. To je tak široká otázka. O tom se dají psát knihy. No, zjednodušeně je řečeno. Něco jsem napsal, pokud se nepletu. Je to tak, něco jsem napsal. Uh, ne, promiňte, ne, než to porovnáte, já to dám do popisky. Kdybyste si to chtěli přečíst a ty informace si užili celý, tak odkazy na knihy Přetislava Turečka budou v popisu toho videa. Pardon. Děkuju, děkuju. Tak žije se tam složitě. Jsou to země, většina muslimských zemí jsou země chudší, než, je, než, na co jsme my tady zvyklí. Jsou to lidé, kteří mají často hlouběji do kapsy. Když už peníze mají, tak mývají třeba jiné priority než my ten majetek třeba strukturují jinak. Na Blízkém východě třeba není běžné mít nakupovat haldy knih nebo hudby. Není tak obvyklé mít třeba nějaké osobní koníčky. Jo, prostě tam je daleko větší důraz na rodinu, na osobní vztahy. A to platí i třeba v biznesu, prostě všude. A já pak třeba, možná teď odhalím více ze sebe, než z lidí na Blízkém východě, ale já už jsem, kolikrát už mi tekly nervy, když jsem třeba tam byl v nějaké rodině a musel jsem s tou rodinou i x dní absolvovat různé návštěvy. A pro mě to byla kolikrát ztráta času, protože já přeci s těmihle lidmi už jsem se včera viděl u tohohle bratrance. Proč se s nimi vidím dnes u téhle sestřenice a zítra budeme u tohohle bratrance? Pořád to samé, pořád se sedí na zemi, povídá se o tom samém, ale to je ta jejich soudržnost. Já jako, řekl bych, racionálně nasměrovaný člověk, tak já bych si radši někde četl, nebo prostě seděl v čajovně a koukal už na nějaké nové jiné lidi. A tudíž se pak dostáváme k tomu, že oni vlastně nemají takové třeba materiální potřeby, jako máme my, že bych si já liže a horské kolo a tak dále. To jsou pro ně kratochvíle, které z ekonomických, ale vlastně i ze společenských důvodů tam jsou vyhrazeny většinou, tedy opravdu spíš daleko menší vrstvě společnosti, než je tomu u nás. Ale samozřejmě musíme rozlišovat, tak jako západ, jako křesťanský svět není monolit, tak určitě Turecko třeba je nám mnohem blíž v těchto věcech, v, tom, v té materiální každodennosti, než Afganistán. Pak v Íránu, když se podíváme na Teherán, tak v jižním Teheránu neskutečná chudina. To jsou vlastně chudinské slamy, e, ti lidé opravdu hledají obživu do druhého dne a pak vyjedete 10-20 kilometrů na sever Teheránu a tam máte luxusní vily prostě vlastně s, s vlastními ochrankami za e, dálkově ovládanými branami, lux, nejluxusnější západní automobily a lidé, kteří žijí západněji, než žijeme my tady. Jo, my jsme pro ně vlastně ti chudí příbuzní, když bych to tak řekl. Takže tam jsou obrovské, i v této věci jsou tam prostě obrovské propasti a rozdíly nejen mezi jednotlivými státy nebo regiony, ale i třeba uvnitř jednotlivých měst. A rodina hraje obrovskou roli, tak tím už se musíme dotknout toho velkého tématu. Ženy nemají žádná práva, celý zahalený v pytli, stranou za chlapem, na nic nemají vliv. To je ale hamba. Takhle ty ženský, jako jsou v islámu, to nikde není. To, to prostě se musí vymítit, protože to je hrůza. Hmm. Ano, k tomu tam dochází. Zase je to často vlivem konfliktů. Prostě ve chvíli, kdy máme konflikt ozbrojený nebo nějaký chaos, tak dochází, prostě roste kriminalita zločinnost všeho druhu. Podívejme se dneska, co se děje na Haiti. Haiti je rozpadlý stát, uh -huh. kde vládnou gengy. Tam není vláda. Tam se musí dít děsivé věci. A málo koho ale napadne spojovat to třeba s křesťanstvím. Uh -huh. jo? Kdežto, když se to tež děje na Blízkém východě, tak je to proto, že jsou to muslimové. A to je problém. Já neříkám očišťovat muslimy jako takové, ale já říkám, hledejme skutečné příčiny. My si nemůžeme dovolit, pominout skutečné příčiny a řídit se jenom tím, co bychom rádi slyšeli, viděli a co si myslíme. Tady vám dovolím skočím do řeči, prosím nezapomeňte, toto je strašlivě důležitá věc, kterou občas rozeznávám v některých komentářích a vždycky se to snažím najít a oponovat tomu. Zjednodušit si svět a žít v iluzi, že když to jenom onálepkuju, že se v tom vyznám, je strašlivá chyba. I o svých soupezích, i o svých nepřátelích, a samozřejmě o svých přátelích a spojencích, potřebujeme vědět skutečné informace, skutečné pohnutky, skutečné cíle, protože jen tehdy jsme schopni se doopravdy dohodnout. Ať už na konci války, anebo na principu nějaké spolupráce. Proto je důležité zatím hledat, jestli to je nebo není náboženské, jestli tam jde o politiku, o územní zisky, o boj o vodu, protože ti lidé umírají a podobně. Protože to úplně najednou mění celý půdorys možné dohody, možného kompromisu a možné spolupráce. Mm. Moc se omlouvám, ale toto považování je důležité. Takže, takže postavení žen prostě často vychází prostě z reality toho regionu nebo té země, která se ale dotýká i mužů. Já teďka zmíním jeden příklad. Vidíme, že v létě roku 2021 po 20 letech se Talibánu podařilo zase vyhnat ze země armády mezinárodního společenství, zejména Američany, a Talibán se znovu vrátil k moci. Samozřejmě, že pro lidskoprávní organizace to byl obrovský vykřičník, Talibán, tito fundamentalisté nastupují. To je pravda. A postupně utahují šrouby. Oni, když nastoupili, tak ty restrikce vůči společnosti, ale i specificky vůči ženám, nebyly tak silné, jako když tam vládli před o 20 let dříve. A nebyly tak silné, jako jsou dneska, protože těch restrikcí postupně přibývá. Ale já třeba říkám takový do toho trošku kacířský argument. Říkám, opravdu se ženám dneska v Afganistánu plošně vzato daří hůře, než třeba před pěti lety, protože ano, před pěti lety Taliban tam ještě nevládl. Ale v řadě míst Afganistánu stejně vládly nějaké místní gengy. V řadě míst Afganistánu ta kultura byla talibánská, řekněme, bez ohledu na to, kdo tam vládl. Oni tam byli američané, ale lidé si stejně žili po svém. A když přišel Taliban, tak se jejich životní úroveň, jejich chování k ženám nijak nezměnilo. A co ještě do toho přidávám? Než se Taliban chopil moci, tak v té zemi probíhala občanská válka. Tam byly ročně tisíce zabitých civilistů. A teď se můžeme ptát, žilo se tedy těm ženám lépe tehdy, když Taliban ještě nebyl u moci, byla tam ta západem držená vláda? Možná některým ano, které žili v Kábulu, žili pod tílu, tou ochranou té, řekněme, trošku westernizované společnosti, pracovali pro nevládní organizace, ale co ty ženy někde na venkově, kde Američané bombardovali, byť třeba nechtěně, eh, nějaká smuteční schromáždění nebo svatby, kde prostě probíhala regulární gerilová válka, kde byly tisíce zabitých, včetně žen a dětí. To do toho přeci také musíme započítat. Takže paradoxně přišel Taliban, nastolil nějaký tvrdý režim, ano, kdy ženy zase jsou vytěsňovány z veřejného prostoru, protože to vychází z kulturních tradic Talibánu, které ale jsou pořád přítomné. Bez ohledu na to, kdo vládne v Kábulu, jsou přítomné na venkově už po staletí, ale zároveň ustala válka, která ty lidi zabíjela, která prostě samozřejmě byla i k tíži žen. Takže jsou to kolikrát velice komplikované věci a samozřejmě můžeme to. Pro nikoho je priorita, že dneska zase ženy musí v Afganistanu chodit zálené, ale někdo vám může namítnout, no jo, ale aspoň ani nikdo nehází bomby. Mm -hmm. a tohle je velik veliká věc, veliké téma, které jste se teď vlastně chytil, nebo o které jste se opřel, že jedna věc je, že velké hodnoty a filozofování nad hodnotami přichází až s určitými životními jistotami. Ekologii se zabývá až taková společnost, která ví, že prostě má co jíst, má jak se o sebe postarat. Kázat o ekologii, já nevím, nejchučím domorodcům, malgašům na Madagaskaru, aby nekáceli stromy, je nesmysl. Ten chlap, pokud chce nakrmit rodinu, tak prostě to musí udělat bez ohledu na to, jaký to má dopad na prostředí. Tady tu ekologii jsem si vzal jako příklad i k tomu, že i na jako politické hodnoty, na občanské svobody se pohlíží úplně jinak, když se počítá jeden krajíc chleba pro čtyři lidi, než když víme, že jsme na karmění a teď se teda bavme na základě, jakých principů budeme žít. To má své limity nedobré, ale má to své limity taky pragmatické, které to najdou na stolu a opravňují nějakým mm. způsobem. Takže mě by se jako nejvíc líbilo, kdyby každá žena, která si v tom islámském světě chce žít po svém, tak by řekli, tak si žij po svém, jak chceš, krátký supně, v pohodě, ale my ostatní, kteří chceme zůstat, tak si takový klidně zůstaneme. Ale toto už je nesmysl. To se třeba řeší v případě Iránu. Máme celou řadu eh, celou řadu aktivistek, které třeba žijí mimo Irán, protože tam je velice důležitá otázka, kdyby dnes v Iránu ten naří, to nařízené zahalování žen, protože Irán je jedinou zemí světa, kde ženy jsou povinně zahalené, tak kdyby tahle povinnost padla, skutečně by všechny ženy přestaly to nosit? Evidentně ne. A co s těmi, které by to chtěli nosit dál? Já jsem před lety v Iránu se bavil s jednou středoškolskou studentkou, a ona říkala, že by nechtěla na západě žít, protože tady zakazujeme nosit ženám šátky. Což samozřejmě je přehnané, ale jsou takové země, kde ty tendence jsou a šíří se to. Víme, že se to řešilo i v České republice. Takže úplně opačná perspektiva. A já třeba říkám, v tomhle, tom, když někdy mám takové nějaké debaty třeba s veřejností, tak říkám, podívejte se, to jsou prostě všechno relativní věci. Já říkám studentkám, seděli byste tady v podprsence, kdy to není zakázané. Proč se necháte utiskovat? Proč tady nesedíte v podprsence? Uh -huh. Nebo dokonce na bez? Teď jsou země v Africe, kde ženy chodí na bez. Vy se necháte utiskovat. Uh -huh. Jo? A najednou do, do, dospějeme k tomu, že ano, ale tohle je naše prostě kultura. Já bych se cítila nesvá, kdybych na té podprsence něco dalšího ještě neměla. Ale pak se posuneme do Iránu, do Afghánistánu, do Turecka a vidíme, že tamto ty ženy mají také, akorát, že jsou prostě v tomhletom rigidnější. Tam té ženě dáme volbu ty to nemusíš nosit. Proč to nosí ženy? Proč jsou už zahalené ženy v zemích, kde to není povinné? Ano, nutí je k tomu prostředí, nutí je k tomu společnost. Zvyky. Zvyky. Jo? Já řeknu příklad z Iránu, kde je to tedy povinné, ale pamatuju si příhodu ženy, která žila v poměrně na iránské poměry kosmopolitním šírázu. A ona nosila prostě nějaký barevný šátek. A pak se provdala do menšího města a sadávat v iránském Kurdistánu, které je konzervativní, nebo tehdy hodně bylo, a všechny ženy tam nosily čádor. To znamená, představme si černé prostěradlo, které ta žena si hodí přes sebe, tady si ho stáhne pod bradou, takže z ní vidíme vlastně jenom ten obličej. To je čádor. A ona přišla do tohle města, přivdala se tam a ucházela se o práci, tuším, v nějaké bance. A vlastně narážela na to, že měsíce, měsíce nemohla sehnat práci. Protože ona proč? Protože trvala na tom, že bude chodit v tom svém šátku. Perfektně splňovala iránské zákony, ale přišla do konzervativnější společnosti, kde na ní koukali jako na nějakou frivolní prostě ženu lehkých mravů, jak můžeš chodit v šátku, když má správná žena chodit v čádoru. A typicky to prosazují i ženy, ale to vidíme i tady, že jo? když se nějaká super atraktivní žena objeví mezi dalšími ženami, jak na ní ty ženy koukají. I tenhle ten prvek tam v tom hraje roli, mimo. Ne, to mě velmi zajímavou zkušenost. V Antarktidě při výstupu na Mont Vinzon jsem se potkal s katarskou princeznou. Skvělé, jako ve vynikající fyzické formě, velmi atraktivní dáma. Když jsme čekali na počasí, tak jsme spolu hodiny si povídali, velmi vzdělaná dáma s perfektní angličtinou. A Bavili jsme se o tom, mě hrozně zajímalo, jako, takhle samostatná, takhle hmm. cestujete. A má za sebou 8 tisícovky v Himaláji, prostě Kam jako to, to prostě v tom Kataru jako nesete za ty všechny ženy tu, tu sílu, ten prapor té svobody a samostatnosti moje evropské interpretování. A ona se tak usmála a říkala pro některé možná ano, ale největší odpůrci tohoto mého stylu života jsou u nás doma v Kataru ženy. Samozřejmě. Já jsem trnem v oku pro většinu žen, a chlapům se to naopak většinou líbí. No. no, tak to je, ale neřeknou to ty chlapy, že jo, Tváří se, co to je. Nestida. To je nestyda. <laughs> tak, <témte>. pěkná nestyda. <laughs> jako u nás, to říkám. Samozřejmě ale v jiných kulisách a třeba závažnější podoby. To je výborný, jako dva chlapi si povídáme o ženské pozici a o, o interpretaci ženské pozice v islámu. musím sem pozvat nějakou ženskou Lenku jako Nějakou ženu, která prostě cestuje do těchto zemí a zdá to tam, kde to, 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 to musíme do, do toho doplnit. Ještě mám jednu historiku. Byl jsem v Arabských Emirátech, v Dubaji a celom 90. let a začátek nového tisíciletí, místní průvodkyně nám tam pomáhala s natáčením a byla jako velmi decentně oblečená, ale relativně moderně a procházeli jsme kolem jako obchodu s dámským prádlem. A já tehdy, hlupák, říkám co to tady dělá? Mm. To je jako pro lidi ze západu. ona se tak jako, tak matesky se na mě podívala, rozesmála se a říkala, vy si myslíte, že by se nechceme líbit svým mužům? Je, je, je. Já jsem vyvalil oči a dodala druhou věc jako obrovskou ránu, která úplně změnila, a teď už se teda posouvám úplně na to chlapský pole, tak změnila ten můj pohled, jaký má koukám na islámskou zahalenou ženu, kdy mi řekla, a co vy víte, co já mám pod sebou, když jsem celá zahalená? Co když jsem nahá? Má? Nebo to, mám jenom toto prádlo? Ale to je přesně tak, to je prostě ano. Dokonce já jsem teďka byl v Izraeli nebo ve východním okupovaném Jeruzalémě a tam jsem si fotil, zase mi to přesně blesklo, fotil jsem kočičku, jak se ní na schodech na tržišti arabském a tam byly prostě kalhotky krajkované, jedny vedle druhých, normálně na tržišti. Jo? To jsou jako úplně přesně, je to ten kontrast, jak my si to představujeme a tady mám i fotky, kdy si ženy přes šaty samozřejmě na ulici zkoušejí pod prsenky, je to nějaké aušusové zboží, že jo? prostě bazarové, řekněme, ale vyzkouší si to tam, Koupí podprsenku, jde dál, což ani u nás třeba nevidíme. Jo? Takže to je jedna věc. A druhá věc, skutečně to zahalování má celou řadu forem. Jistě, že jsou muži, kteří do toho ty ženy tlačí, ale musíme se také ptát, proč. Já třeba jsem kdysi v jedné zemi, se bavil, když jsem tam ještě byl o, o, dost mladší, tak jsem se bavil se svým vrstevníkem a on třeba seděli jsme v parku a on tak o, oblíželi jsme, že jo, chodili kolem děvčata a on na ně měl takové někdy jako i až, až řekl bych, jenom, na, na, to moc jsme se neznali, takové peprné nějaké komentáře a pak se najednou zarazila a říká, a to je přesně proč, abych sem nikdy nepustil svou ségru. Uh -huh. Protože vím, jak by ostatní chlapy o ní mluvili, jak by na ní koukali vilně, jo, a tak dále to je tam strašně důležité. Ti chlapi to nedělají, aby tu ženu izolovali velmi často, ale aby ji vlastně ochránili před tím letím. Množenství jeho výskyt je daleko menší, než si myslíme. Je to zase ukázka statusu. Já jsem mohl tamhle vycestovat a bydlet v pařížském pětihvězdičkovém hotelu. Ne, že by chtěli tu Paříž úplně nějak poznávat, na tož třeba poznávat naší kulturu nebo náš životní styl. To ne. V čínských komunitách dokonce existuje dočasné manželství, Arabský mutá, musíme se snažit dobrat k podstatě jejich vnímání. Islám je samozřejmě jednou z těch mobilizačních rovin, jak dostat lidi do ulic, jak dostat lidi do války. To je pro dnešek na této platformě vše. Ještě dodávám, že celý rozhovor a bez reklam najdete na www.herohero.co lomeno Petr Horký. Díky za poslech, mějte se krásně. Váš Petr Horký. Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firm.